Do čeho? Do toho kocoura? No, do té černé kočky. Ty první koťata podle mě zežrou. Nám sem chodí, já jsem jí tady jednou vychytal, když tady maskala. Hele, a dneska stále seděla tam venku a čekala, co budu dělat. Tak já dělal, Jaká cizí kočička, jo? Tak to. já dělal žíny, že jako na ní nekoukáme a šel jsem tady do toho, vzal jsem fotograftku a on mezi tím se přiblížil tamhle do předsíně. Ti střílí fréry, víš, ale a ono mi to střílí vždycky ob jednu ráno.